Máme tady pana Poula, agronoma, a naši známou dvojici. Dobrý den, takže jsme na statku Miroslav s Kamilem Poulem a s Petrem Králem. Jsme v podrůdě Viriato a ty jsi to vysejval v dobrým čase a říce. 20. váří, 1,5 milionu. Jo, je tady germin s fůhumem, kořeny slušný. To je ta zajímavost, ne? Já bych to úplně jako nepřebíjal, vy jste to tak jako řekli, jo, 23. 1,5 milionu, ano, to je ano, jako, ano. Že... Je to asi jedno z prvních, co jsi sel na farmě, že jo? Protože letošní podzim je přece jenom, řekněme si, že si končil zase tím jako 14 dní zpátky. Týden. Takže no. Prostě v prosinci, začátek prosince, jako rozmetadlem, už to tady nešlo. Ne. Takže tohle je to nejjezdčí, co na farmě vlastně je, že jo? Víceméně jako setí jsou termínově. Ty první zase. Ty jsi byl hodně pod tlakem letos. Tak od 15. května prší. A je tady 1,5 milionu vysetých, jo? Což jako je zajímavý na tuhle oblast. My ještě minulý rok jsme tady měli většinu technologie na 4 miliony. 4 miliony. Takže skok jako během jednoho roku o 2,5 milionu dolů. Jo? To si myslím, že bude zajímavý moment. Je tohle jako úvodní video. Stojíme v tom porostu, který má přibližně 4-5 odnoží. A uvidíme, co to bude jako na jaře dělat, jo? Protože budeš tady mít hodně odlišný porosty, že jo? 1,5 milionu, 5 odnoží a pak porosty, které v tuhle dobu nejsou vzešlý. No. Mají kořínek. A mají třeba 5 milionů vysetej. No, 6 milionů. Hodně zajímavý jaro tady bude, docela se na to těším. No, tady už vlastně seš dneska na optimální hustotě Viriata. Jo, snáší až 700-800, tady má 600. Takže to je hezký příběh. To je dobrý začátek. Tady jako po tomu Viriatu, ono si ještě něco dotáhne na jaře a ty podzimní vodno, že ono schazovat nebude. Jenom já bych ti dal ještě slovo, proč máš 1,5 milionu? Proč mám příběh? Proč? No protože když jsme spolu začínali s Energenem, tak jsem tak nějak se nechal unést a ten první pokus, co jsme měli, byly 4 miliony. A to jsi štědrej. Byl jsem štědrej, posíval bylo hodně, tak 4 miliony byl klasický výsledek na tady, ano, ale i tak i vlastně po mírným nastudování vaší technologie jsem se i tak nenechal zvyklat a zase jsem 4 miliony a dopadlo to dobře a jenom díky tomu, že jsem rapidně ředil. No, to je k čemu se dostáváme, protože zase to jakoby v podobný termín a na jaře jsme se bavili o 2000 stéblech, že jo? Jako extrémně hustý porost, extrémně. Takže jako hodně se ředil látkama, který úplně v suchu nemají co dělat, že jo? Jak auxiny, tak modus. To byl docela problém. A i riziko. A pak to ředilo sucho. Byl tam riziko. Mráz, no. Tam byl, ano. Přišel mráz a prostě dopadlo to, jak to dopadlo, dopadlo to dobře. Hmm. Dopadlo to výborně, dá se říct, ano. Ale bylo tam zbytečné investice na to ředění a toho, jak chci hodně tady... Rizik. Toho, já chci tady předejít a chci dotahovat, ne to prostě brzdit. Hmm. Jako tady je jenom krátký moment toho, že 1,5 milionu výsevek je taky rizikový za mě, už jako jsou to oba dva extrémy, ale jediný takový nepříjemný moment, ty se tady vlastně během toho mokrýho podzima nedostával s aplikacema, ne. A je tady přibližně jako kolem 5% virozních rostlin, už tady teď na podzim. Tady se zaselo a od té doby prostě já jsem tady měl plán prostě herbicid, nějaký ten pyretroid a nějakou možná tu výživu menší, ale to už prostě nebylo možné. A plný počet se ukáže, až to začne sloupkovat. Jasně, to se ukáže během zimy, ale zima vypadá, že spíš bude zatím trošku studenější, než úplně ta teplá, co jsme byli zvyklí na minulý roky. No. Tak já to dobře odnožuje, bude využívat okrajového efektu, takže to nebude jako je průšvih, pokud on moc nepoleze nahoru na ty výrody. Dobře. Ještě si dovol mi jednu poznámku, letos už je 650 mm nasráženo, ano, průměr tady bývá 450. Jo, je tady hodně vody na podzim, doplnila se ta zásoba, která tady není, že jo, na těchto půdách to máte obrovskou výhodu, u mě na písku by to bylo skoro jedno, ale tady si troufnu říct, že na nějaký 2-3 měsíce na jaře máte vystaráno. Takže kapilární voda by mohla šlapat. Já myslím, že jaro už nebude tak kritický. Takže spíš by mohl být problém, kdyby byla vlhká zima, dlouhá zima, vlhký jaro.
To bych viděl jako riziko. To ale nebudeme předbíhat. Radši ne, tam bych to nesměřoval. Ano, to se můžeme potom sejít tady. A... Tak jo, tenhle porost určitě budeme natáčet i během jara a uvidíme, kam se to bude směřovat. Takže to je a děkujeme video. Honzovi Šarmanovi, že nás briskně filmoval.